pondělních televizních novin. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, přicházejí k vám aktuality. Nejprve k dnešní situaci v Praze.
Dobrý večer, teplotní inverze. Dobrý večer za redakci televizní. Vám dobrý večer. Na mimořádné... Příjemný pátkový večer. Dobrý večer. Hezký a příjemný dobrý večer, dámy a pánové. Doufáme, že jste strávili příjemný víkend. Dobrý večer.
Zo štúdia Aktualit vám želám príjemný dobrý večer. Dnešných 10... České a Slovenské federativní republice, a tedy i všem federálním institucím, zbývá už jen necelých 28 hodin života. Vítám vás u posledního a zkráceného deníku Československé televize.